Příběh začíná 23. července júla 1998. Vlak s názvem Ecliptic Express vlastnící farmaceutická společnost Umbrella je najednou pod útokem pijavic, které zabíjejí pasažéry, zatímco tajemná postava přilíží z nedalekého útesu. O 2 hodiny později speciální takticko-záchranný tým, nebo Stars, policejní oddělení Recon City, vysílá tým Bravo, aby prošetřil sérii kanibalistických vražd nedaleko hor Arklay. Nicméně během cesty jsou nuceni nouzově přistát v lese. Zde nalézají převrácený vůz vojenské policie a v něm mrtvé důstojníky. Tým se následně rozděluje, načež se jejich polní zdravotnice Rebecca Chambers dostává k Ecliptic Expressu, který zastavil uprostřed lesa. Rebecca vstupuje do vlaku, aby následně zjistila, že ho obsadili bývalí cestující, ze kterých se stali zombie díky vystavení T-viru. Tento vir vytvořila Umbrella Corporation. Vytvořen z progenitor virusu, starodávného virusu, pocházejícího ze západní Afriky. Účelem T-virusu byla mutace buněk za účelem vylepšení lidské rasy. Bohužel byl nakonec vyvíjen pro vojenské účely. Po prozkoumání vlaku nalézá Rebecca Billyho Cohena, bývalého mariňáka. Byl jako vězeň součástí transportu vojenské policie. S nevolí oba spojili síly, když najednou uvidí tajemnou postavu nacházející se mimo vlak. Vlak se po chvíli zase rozjíždí. Naštěstí se jim povedlo zpomalit dřív, než se mohli kvůli vysoké rychlosti zřídit z útesu. Namísto toho se ocitli v opuštěném výzkumném zařízení Umbrelly. Zde se dozvídají o historii progenitor virusu a jeho využití zakladateli Umbrelly Oswaldem E. Spencerem, Edwardem Ashfordem a doktorem Jamesem Marcusem. Marcus byl zodpovědný za objevení virusu. Zatímco Ashford chtěl využít jeho regenerační vlastnosti k léčbě handicapovaných, Spencer a Marcus v něm viděli potenciál biologické zbraně a tak začal vývoj T-virusu. Mezitím zaměstnanci Umbrelly Albert Wesker a William Birkin sledovali situaci a uvědomili si, že se T-virus vymkl kontrole. Wesker se rozhodl opustit Umbrellu a přidat se k jejímu rivalovi předtím, než dojde na její nevyhnutelné odhalení. Naopak Birkin se rozhodl zůstat a pokračovat ve své práci na silnějším G-virusu. Wesker následně vysvětlil svůj plán na nalákání Stars Alpha týmu, ke kterému se Wesker připojil jako dvojitý agent, do sídla Spencerů, kde se T-virus už rozšířil a aby zde nazbíral data o infikovaných. Birkin se následně rozhodl připravit sebedestrukční sekvenci. Poté, co se oddělila od Billyho, se Rebecca setkává s kapitánem Enricem z jejího týmu, který ji informuje o plánu týkající se setkání s Bravo týmem u nedalekého sídla. Ještě předtím jí dovoluje najít Billyho. Hned na to je Rebecca napadena obrovským BOW, známým jako Tyrant, který byl vytvořen díky T-virusu. Byla schopná mít nad ním převahu do chvíle, než se objevil Billy, který byl schopen pomoct jí porazit tvora. Krátce poté narazil Billy s Rebeckou na onu tajemnou postavu, která byla zodpovědná za incident s vlakem. Není jim nikdo jiný než doktor James Marcus, nebo to tak vypadá. Odhalil, že byl zavražděn před 10 lety Weskerem a Birkinem na příkaz Spencera, ale královna, jeho experimentální pijavice, vlezla do jeho těla za účelem jeho regenerace, získání paměti a převzetí jeho identity. Poté se proměnil na obrovskou pijavici a následně začal pronásledovat Rebeccu a Billyho skrz komplex. Mezitím se Wesker dostal do školícího střediska, kde narazil na Tyranta a následně ho porazil. Zde se navíc střetl s hlavním bodyguardem Spencera, se Sergejem Vladimírem. Po vzájemné hádce na něj poslal jednoho ze svých geneticky upravených osobních strážců, nazývající se Ivan. Tyrant šel po Weskerovi, ale ten byl schopný ho porazit. Bitva se zastavila díky autodestrukci, kterou Birkin aktivoval. Weskerovi se nakonec podařilo uniknout a spojit se se Stars Alpha týmem, aby se následně vydali do sídla. Billymu a Rebece se podařilo porazit královnu pijavic. Poté se jim povedlo najít sídlo Spencerů, do kterého míří Rebecca, aby se zde setkala s členy Stars, zatímco Billy odchází a nechává se prohlásit za mrtvého, aby nemusel čelit trestu za své válečné zločiny. Rebece se podařilo najít vstup do sídla, ale nemůže najít zbytek Bravo týmu.
Spící následně najde kolega Richard Aiken a společně se vydávají najít jejich kapitána Enrika Mariniho. Na své cestě narazí na Sergeje Vladimíra a jednoho z jeho Ivanů, kteří ze sídla odnáší prototyp BOW. Později jsou napadeni hadem spadající pod BOW s názvem Joe, který je začne pronásledovat. V knihovně se na ně pokusí zaútočit, ale do cesty mu skočí Richard, který tímto činem zachránil Rebeku. Té se povedlo střelit tvora a zahnat ho tak pryč. Bohužel Richard, který schytal jedovaté koustutí, zůstává bezvládně sedět. Krátce na to dorazil Stars Alpha Team, aby vyšetřil zmizení Bravo týmu. Nalézají jejich havarovanou helikoptéru spolu s ostatky pilota. Jsou napadeni zmutovanými psy s názvem Cerberus, kterým se povedlo zabít člena týmu Josepha Frosta. Pilot Alpha týmu Brad Vickers odlétá pryč a nechává na místě zbývající 4 členy: Chrisa Redfielda, Jill Valentine, Barry Burtona a jejich kapitána Alberta Weskera, kteří se ukryli v sídle. Zde se tým rozdělil, aby prohledali sídlo. Členové Bravo týmu jsou nalezeni, ale všichni jsou buď mrtví, nebo umírají na následky zranění, jako například Richard, který se obětoval, aby zachránil člena Alpha týmu. Jill šla s Barrym, zatímco Chris narazil na Rebeku. Dozvídají se, že sídlo vlastní Umbrella Corporation a slouží jako jejich základna. Bylo postaveno pro Oswella Spencera Georgem Trevorem. Jehož rodina byla unesena a následně na nich prováděli experimenty se zkoumaným původním virem. Jeho dcera Lisa Trevor je stále živá, ale prošla mutací díky viru. Stars jsou nuceni se jí vyhnout a pokračovat dál. Po zničení obrovské rostliny a několik obřích žraloků našli Stars kapitána Enrika Mariniho, který věří, že mezi nimi je zrádce. Toho následně zastřelil neznámý útočník, který v zápětí zmizel. Stars nalézají v suterénu sídla tajnou laboratoř, kde nalézají Epsilon virus, který se rozšířil a infikoval každého v sídle. Wesker odhalil, že je dvojitým agentem, pracující pro Umbrellu, který zavedl Stars do sídla za účelem testování bojových schopností BOW na ozbrojených vojácích. Navíc má v úmyslu zničit zařízení, aby zahladil stopy po nelegálních aktivitách. Bez vědomí ostatních se nechal do těla vpravit zmutovaný kmen T-viru, aby posílil jeho tělo. Náhle je odhaleno, že Barry pracoval pro Weskera, pod výhruškou smrti jeho rodiny. Wesker ukázal svou pravou povahu, měl v plánu zradit i Umbrellu. Jejichž výzkum měl přidat konkurenční společnosti. Poté probudil Tyranta T-002 za účelem útoku na Stars, ale místo toho zaútočil na něj a doslova ho propíchl. Sebedestrukční sekvence byla zahájena a zbývající Stars členové, Chris, Jill, Barry a Rebecca, se dostávají na přistávací rampu, kde se snaží přivolat Brada. Dorazil ve chvíli, kdy se objevuje Tyrant. Stars úspěšně zdolali Tyranta pomocí raketometu a v pořádku odlétají pryč, zatímco v dálce je vidět výbuch sídla. Mezitím se Weskerovi podařilo přežít díky viru, který má v sobě, a následně uniknout. Během cesty ze sídla úspěšně zdolal Lisu Trevor, která kvůli němu zahynula při výbuchu sídla. O 2 měsíce později v Recon City 8 lidí v baru J sledují zprávy o rostoucím násilí ve městě. Krátce poté vešel dovnitř nakažený muž a kousl jednoho ze zaměstnanců baru, Willyho, a tak ho tím zabije. Ostatní, co utekli, se následně dozvídají, že město je plné zombí. Dostávají se k nákupnímu centru, kde má policie v úmyslu odpálit nálože s cílem eliminovat obrovskou hordu zombí. 2 policisti jsou zabiti. Nicméně skupina sestavila rozbušku, kterou poté použili na eliminaci zombí. Odcházejí, zatímco víc a víc policistů přijíždí, aby zabezpečili město. Jinde ve městě vyšetřují 2 hasiči kotelnu nedaleko Apple Inn. Ta exploduje a uvězní je a ostatní přeživší z baru uvnitř. Po boji se zmutovaným civilistou, nazvaným Suspended, úspěšně unikají z města. Později Cindy Lennox, servírka z J-baru, si všimne v Recon Zoo poznámky na mapě odkazující na evakuační vrtulník, který by měl dorazit. Přeživší vstupují do zoo
a jsou napadeni různými infikovanými zvířaty, ale jsou schopni uniknout vlakem. Nicméně, po úspěšném odjezdu je vlak přivezen na zastávku, u které havarovala evakuační helikoptéra, což mělo za následek smrt několika přeživších, kteří byli poblíž. Tak, tohle byla první část kompletního příběhového lore videa ze série Resident Evil. Jinak toto video jsem natáčel pozdě v noci, někdy ve 3 ráno a tak je to jistě znát na mém hlase, že? Jinak záleží jen a jen na vás, jestli tato série bude pokračovat. Nejvíc jí pomůžete, když video nasdílíte tam, kde to jen půjde, aby se dostalo k těm, které by tohle téma mohlo zajímat. Takže vás prosím, sdílejte, kam se jen dá. Jinak zde můžete vidět zeď slávy patronů na Patreonu, který svými příspěvky podporují chod tohle kanálu, jeho budoucnost a také nezávislost, co se týče monetizace a nezávislosti produkce. Navíc tady díky našim patronům a také díky vám, kteří děláte odběr, můžou vznikat tyto videa, také další lore videa a mnoho dalšího contentu. Takže vám moc a moc děkuji za tuto obrovskou podporu. Jinak, pokud byste chtěli podpořit kanál prostřednictvím Patreonu, tak dole v popisku videa máte odkaz na Patreon, nebo tady vpravo nahoře v kartičce. Na Patreonu najdete veškeré informace ohledně benefitů a dalších věcí. Jinak dole v popisku videa máte také odkazy na mé sociální sítě, na Facebook, Twitter, Instagram, také i PlayStation a Steam účet, kdybyste mě náhodou chtěli sledovat, jaký mám progres v některých hrách. No a pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, zvonek a sdílení, hlavně to sdílení. A pokud ne, tak dejte dislike, je to vaše volba. Toť vše, děkuji vám za vaši pozornost, mějte se hezky a nezapomeňte, dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká.